Projekt s názvem Zurčící Chebsko, řeka bez hranic, vyvrcholil v červnu setkáním českých a německých obyvatel obce Libá a města Hohenberg. Projekt začal už před 5 lety a 3 poslední roky byl spolufinancován obcí Libá, městem Hohenberg a Evropskou unií z Evropského fondu pro regionální rozvoj. Každoročně se v této západní části republiky konaly workshopy, kdy studenti zkoumali okolí a poté připravili studie své vize. Jednotícím cílem všech ročníků bylo propojení obou sídel Země bez hranic. Snažíme se propojit ty lidi, snažíme se jakoby zpřístupnit tu krajinu lidem, snažíme se, aby se tam uměli potkávat. Proto se vlastně to celý téma točí kolem slov bez hranic. Jo, snažíme se bourat hranice formou setkávání v krajině. Krajináři, architekti a urbanisté chtěli oslovit i laickou veřejnost. Jelikož nejsou místní, tak cizím náhledem, cizíma očima vlastně popsali naší obec a její změny, jaké by v ní měly nastat. Současně to samé probíhalo na německé straně v Hohenbergu. Projekt postupně mimo jiné navrhl 5 míst v Libé, u kterých by mělo dojít ke zlepšení prostředí, například náves obce, prostor pod hradem. Došlo k vybudování 3 okruhů cyklostezek a proběhly práce na vodních dílech. Využili jsme přírodního potenciálu Vlastislavského potoka. Nabízí se na tomto slunečném místě možnost koupání, chování ryb. Je to další přínos pro naší obec. Další rybník byl odbahněn, upraven a jeho kapacita se tím zdvojnásobila. Na cestě po poutních místech slouží k odpočinku nové lavičky. Jsou to místa setkávání a navázání normálních sousedských vztahů, které byly přervány událostmi v minulosti. Odbornými garanty projektu byli architekti Zuna a Redčenkov. Z jejich pohledu se jedná o krajinu velmi zajímavou, těžko dostupnou, ale přitom hodnotnou. Snažili se o její zpřístupnění a propojení jednotlivých nalezených zajímavostí trasami. Na cestách se objevily informativní lavičky. Konkrétní výstup, ten dnešní, ty lavičky, jsou vlastně jako retrospektiva těch předchozích ročníků. To znamená, že když se bavíme o konkrétních místech, tak je to vlastně ukázání, co se v tom místě řešilo, co se tady odkrylo. Zrovna například tady je prostě významná skála, která má prostě svoji historii a svoji vlastně nějakou místo v vývoji vlastně tohohle regionu. A to je to, co jsme vlastně hledali. Hledali jsme místa, který má nějaký potenciál, snažili jsme se propojit a hledat jakoby vyšší význam toho, aby třeba se na to navázalo nějakým způsobem. Jo. Byli jsme takový spíš iniciátoři té věci a takový hledači společně se studentama. Některé reklamy na lavičkách jsou spíše abstraktní, jiné zase více konkrétní. Podle toho, do jaké hloubky se dalo v rámci workshopu dojít. Ten pás, který tady byl 50-60 let vlastně neprostupný, tak probádat, zjistit, chceme tady nechat krajinu, anebo můžeme tam pustit lidi, máme jim tam co nabídnout, bude je to bavit. A my jsme vždycky zjistili, že jo, že ty lidi by tam měli jít. Jo. Za tu dobu ta příroda tu bývalou kulturní krajinu pohltila a my teď v ní tak jako štětečkem hledáme ty místa, které ty lidi by měli znát. A už z důvodu, aby znali historii, ale i taky protože si myslíme, že ten pás tady pořád existuje. V místě zaniklé obce Rybáře došlo k setkání a představení projektu. Pro některé bylo toto setkání chvílí pro vzpomínky na předchozí spolupráci. Akce se dokonce zúčastnili i lidé, kteří v zaniklé obci před odsunem žili. Když tady gesessen bin, ist mir die Kindheit durch den Kopf gegangen. Und zwar da hinten, der Rang, das war unser Skigebiet. Když jsem zde teď seděl, viděl jsem vlastně své dětství. Tam na kopci vzadu jsme jezdili na sáňkách, v Mlýnském náhonu jsme se koupali. Když je člověk starý, tak spíše vzpomíná na věci z dětství, než na to, co bylo před nedávnem. Solche Erinnerungen kommen einem, wenn man älter wird, da kommt immer das Jugendliche zum Vorschein wieder im Kopf. S událostmi minulosti je už smířen, ale projevil jedno přání. Am meisten bedrückt mich, dass mein Geburtsort. Nejvíce mi vadí, že dnes ani nenajdu na mapě místo, kde jsem se narodil. Ani nemyslím tolik na to, že jsem byl odsud vyhnán, ani že dům už neexistuje. Ale rád bych umřel s tím pocitem, že to místo, kde jsem se narodil, ještě existuje. Aber wenn man dann liest auf der Karte und will den Heimatort schauen, steht Wüstung, also da macht man sich dann schon Gedanken. V rámci posílení partnerských vztahů a spolupráce Libé s Hohenbergem v oblasti turismu a přeshraničním styku dojde ke zvelebení několika míst.
míst. Na německé straně o úpravu cyklostezek Karolínského pramene, na české doplnění turistického značení, úpravě rybářů a podobně. Zde se rekonstruuje altán pitného Karolinina pramene, před kterým nyní stojíme jako součást zrcadlového projektu s českou stranou s obcí Libá. V Hohenbergu máme v centru města prostor pro oslavy kompletně opraven s nově zavedenou elektřinou. Stal se zázrak a také náš hrad byl nasvícen díky tomuto skvělému projektu a to nám zůstane. O tom, že například úprava Karolinina pramene byla velmi důležitá, svědčily reakce místních při zahájení jeho rekonstrukce. Ukázalo se, že je pramen velmi hojně využíván obyvatelstvem. Hned první den se lidé dotazovali, proč je pramen uzavřen a na jak dlouho a kdy bude hotová rekonstrukce. Němečtí občané jsou o české části projektu velmi dobře informováni. Probíhala intenzivní spolupráce. Často pomáhali zaměstnanci města Hohenberg při pracích v Čechách a naopak. Projekt naplňuje cíl, který si přece vzal v úplném začátku, kterým je země bez hranic.